bojovníky a bojovnice, bojovnice a bojovníky, to vždycky říkáme opatrně. Ahoj Hanko. Ahoj Davide. Tak jaký téma se dneska vylosoval v rámci teda, předpokládám, asi nějakých pojmů o digitální bezpečnosti? Dneska bychom si krátce řekli něco o tom, co to je ověřování, co jsou to faktory ověřování a podobně. Je to k bezpečnosti. Setkáváme se s tím všichni. Ověřování není nic jiného než zadání e-mailu nebo nějakého dalšího takzvaného faktoru. Takže nejjednodušší ověřování je takzvané dvoufaktorové ověřování, to znamená to, co všichni známe, zadání uživatelského jména a hesla, to je klasika. S tím, že mohou existovat i takzvané vícefaktorové ověřování, zase se s tím potkáváme v poslední době čím dál tím častěji, kdy po nás služby nejrůznější, ať už se jedná o e-maily, nebo Google, nebo Apple, tak vyžadují vlastně jako další faktor, nebo Microsoft, tak po nás vyžadují další takzvaný ten faktor. Dneska je to nejčastěji pomocí těch autentizačních aplikací. Dřív to bylo třeba pomocí SMSky, to znamená, je to něco dalšího, kromě toho e-mailu, které vyžaduje jako zadání něčeho dalšího. Takže to si zase podrobněji někdy řekneme o tom, co to je jednofaktorové, co to je vícefaktorové, co jsou to ty zkratky MFA, 2FA, VTF a podobně. Dobře, tak jo. A tady k tomu bychom asi měli teda zdůraznit to, že ten multifaktor může být vlastně jakoby všude a může být třeba z pohledu firem, když jsme tady jako zaměření i jako na firmy, tak ve firmách to můžou být třeba i čipy. Můžou to být i čipy, zase. To jsme nezmínili, přesně tak, máme přesně to. Tak. Dneska se ten vícefaktor dává jako obrovská modla, on je to samozřejmě jako zvyšuje tu bezpečnost, i ten vícefaktorový se dá ukrást a v podstatě ta největší výhoda i v tom firemním světě, o kterém se bavíme, toho multifaktoru, je v tom, že i ten nedá se říct, že dvoufaktor je nebezpečný, jenom vyžaduje určitou disciplínu těch uživatelů. To znamená, že nezadávají heslo, že mají silný heslo a tak dále. Neukládají ho nikam. Takže neznamená to, že dvoufaktor není bezpečný, ale vyžaduje tu disciplínu. Multifaktor nebo vícefaktorové ověřování vlastně může ta disciplína být jako vlastně vynucena tou firmou nebo tím druhým faktorem i u lidí, kteří to nemají, jak to říct, v povaze nebo jsou líní. Nebo v přirození, jak se říká, jako ty co umí ovládat cizí jazyky, tak nemají to přirozené prostě, takže ten vícefaktor vlastně pomáhá tu bezpečnost trošku vynutit. Super, tak já ti děkuji a uslyšíme se zase brzo na nějakém dalším podcastu. Budu se těšit na slyšenou. Ahoj.